Tak, puść ho. Dawidku, płoć. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear David. Happy birthday to you. Co to je, Davidku? Je to vlak? David, to je tvoje vlak! Wow! Kámo, to je jiný, ty máš svá ločky! Chceš je nemen? Jo! Já si máš mít taky! Ty máš je nemen? Já dám pryč, co to... Co, počkejte, holky, počkejte, on ještě se bude fotit, počkejte. Pojď, ještě uděláme foty, pojď, máma dělá foty, podívej se na mamu, tam, kde je tam David. Davidku, líbí se ti dort? A co to je? Dort. A co to je? Jaký má tvar? Vlak. Tu, tu. Je to vlak? Tu, tu. David, je to vlak? Tu, tu. Jo, má kola, okýnka. A co ještě? I má svíčky. Svíčky. O, já se bez to nemůžeš. To nemůžeš. A to taky nemůžeš. Protože to nemůžeš.